Ahoj, já jsem Míša a vítám vás u mého prvního vlogu, který nese název Radosti dle libosti. Dneska vám ukážu takovej sestřih z víkendu, co jsem prožila, kde jsem byla a doufám, že se vám tenhle koncept mých vlogů bude líbit. Tak si to užijte. No a pátek nám začal moc hezky, protože jsme s kamarádkou vyrazili do Boskova, což je taková menší vesnička v Libereckém kraji, a jelikož chodím už přes rok do gospelového sboru, tak tam míváme koncerty a v pátek byla i noc kostelů. Tady ty záběry, co vidíte, tak ty jsou z Dřevěnky, to je taková hospůdka na náměstí v Boskově, kde mají skvělé jídlo, skvělé pití a úplně úžasné ceny oproti Praze. A natočila jsem vám i vlastně, jak vypadá takový naše rozespívání, a uvidíte i další záběry pak třeba i z koncertu. Tak pojďte. Surikata, surikata, malinkata, malinkata, velké oči má, velké oči má, vende já. Tak to hodíme do videa. Čau. Jesus spoke. He washed my sins away. Oh, happy day. Oh, happy day. No a další den po koncertě se vydáváme na cestu do Lipnice nad Sázavou, jelikož se tam vlastně o víkendu konala taková akce, jmenuje se to Festivalová Lipnice. My jsme na ten festák dostali lísky a začátku se nám tam moc nechtělo, ale teď teda absolutně nelitujeme, protože to bylo skvělý. Musím říct, že mě Lipnice strašně překvapila, protože to tam mají moc hezký a okolí je nádherný a celkově festák byl skvělý. No a jelikož se festival konal ze soboty na neděli, tak jsme si zjistili, že je možnost vzít si sebou stan, protože to stanové městečko je fakt pár metrů od samotného festivalu, no tak jsme neváhali a využili toho. Jednou potkám sebe sám, mezi taxí, až tam, kde svatý raz, dva, tři, a dál to neumím. Give me the word, give me the smile. Na tenhle moment si moc dobře pamatuju, protože jsem si vlastně uvědomila, jak se mi tam vůbec nechtělo, ale díky třeba Monkey Business to byla neskutečná party a mělo to svoje kouzlo i díky tomu hradu, který za váma byl nádherně nasvícený, a celkově ten večer byl prostě skvělej. Kam jste se přijeli? A jak
co se prdeli, ze velké se vlediny, si nikoho zabili. No a ráno jsme se nasnídali a vydali se ještě na výlet, protože bylo krásný počasí, tak jsme toho chtěli využít a zjistili jsme, že mají v Lipnici spoustu moc hezkých věcí k vidění. My jsme vlastně chtěli navštívit Lipnické lomy, neboli lomy od poslechu, ale navigace nás zradila a dovedla nás na tohle místo, což je vlastně monument Nomen Omen. Ten název je vlastně granit Lipnice, který se po Lipnici objevuje dost často. No my konečně dorazili na místo a tady můžete vlastně vidět národní památník od poslechu. A vlastně patronem tohoto celého národního památníku od poslechu je Richard Hašek, což je vnuk spisovatele Jaroslava Haška, který napsal třeba Osudy dobrého vojáka Švejka. A sám Jaroslav Hašek si vlastně v Lipnici zakoupil domek a žil tam až do své smrti. A vyhledali jsme si vlastně i jeho sochu, kterou vlastně můžete najít na louce. Je to u silnice, takže k tomu je taková horší cesta, musíte někde zaparkovat, přejít a tak, ale dá se tam dojít. A naše poslední zastávka byla Světlá nad Sázavou, protože byla kousek a nikdy jsme tam nebyli a mají to tam moc hezký. První vlog byl kratší, ale příště už vám slibuju, že to bude podrobnější, delší. Moc děkuju za shlédnutí a budu ráda i za váš odběr.